Dámy a pánové, mé jméno je Daniel a teď vám chci ukázat vlastně, jak si založit účet na PayPal. Dnes jsem si ho zakládal a představte si, nerad jsem se ho zakládal. Já popravdě moc ten PayPal nemusím, ale když ho potřebujete k práci nebo k něčemu, tak prostě, a je tam vyžadován, tak ho prostě musíte mít, no, tak jsem si ho šel založit. V podstatě jsem si založil PayPal asi snad po 5 letech, počkejte, já vám ještě ukážu, tady vlastně, jak PayPal inovoval graficky, má teď o hodně hezčí webové stránky než kdysi, co si pamatuju, já jsem mám to úplně takový ještě ty strojový nastavení PHPčku a to byla hrůza. Takže, přátelé, pojďme se na to podívat. Tady vidíme stránku homepage PayPal, najdete tam, když zadáte třeba do Google PayPal registrace, jo, a už vám vyskočí hned první stránka, takže tam najdete. No a teď tady vpravo vidíme zaregistrovat. Na to klikneme. Tato registrace je velmi jednoduchá. Pokud jste osoba prostě na nákupy chcete ten PayPal využít, no prostě na běžné věci a nejste firma, tak prostě dáme osobní účet, takže dáme pokračovat. A OK, takže teď, přátelé, teď tu máme to, že tady si vyplníme údaje, počkej, počkej, na šámek, OK, that's me, a dáme třeba, dáme merido.com a vytvoříme si heslo. Já nechci. Jak jsem to dělal, tu registraci, sakra! Tak počkej. Takže heslo dáme třeba... Co bylo tady? OK, co jsem tam měl? Co jsem tam měl? Počkej, já vůbec nevím, co jsem tam měl. Tak počkejte. No, tak počkat. Jo. Tady potřebujete udělat nějaký slovo, frázi a k tomu speciální znak, jo, a za to můžete dát nějaký number, jo. Ty krása, já už zase nevím, co jsem tam udělal. Takže počkejte, ještě jednou. Takže ještě jednou, držte se. Ano, píšu to tam. OK. Zopakujeme. OK, to jsem splet. Tak ještě jednou. OK, dámy a pánové, tak teď tenkrát by to mělo být v pořádku. Takže dáme continue. OK. Come on. What's up, man? Are you serious? Já jsem to zapsal špatně, takže to uděláme ještě jednou. Vy asi chvátáte, že jo, nemáte na to čas. No tak jo, tak to zkrátíme. Každopádně, přátelé, tady si to zaregistrujete. Jo, tady dáme to. Já to prostě udělám, vydržte. Já si s tím dám tu práci, abyste to ocenili. Doufám, že to oceníte aspoň tím dislikem. Protože jinak by mi to nebavilo. Bez hejtu není život. Počkat. Hele. Zase. Počkat. Víte co? Já jsem dostal nápad. Vydržte, já si tady to změním lezu. Hop. Kuk. Vydržte. Ty krásu, já to mám okem otevřených. Tak, dobrý, dámy a pánové, já jsem si to napsal to heslo do textového editoru, tak se tam hezky skopíruju. Hop. Omlouvám se za případné zdržení, každopádně to berte jako reklamu. Tak, OK, a teď si tady, přátelé, vyplníme adresu a následně potom si dáte agree and create account a pak vás to požádá si napsat číslo vaší, no, abyste tam dali, můžete si tam přidat kartu, kreditní kartu, anebo bankovní účet, jo. Já tam mám zaregistrovanou kreditní kartu a následně to odbouchnete a ještě plus jedna věc, tak to zvládnete si už vyplnit sami, jo, ale jedna věc, co jsem vám chtěl říct, tak přijde vám potom e-mail a já vám to ukážu. Tak, přijde vám e-mail
Mám PayPal, od PayPalu, jo a to potvrdíte tadyhle. Confirm email address. Pic, to odbouchnete a jste tam. A můžete plně užívat váš PayPal účet. Tak jo, dámy a pánové, doufám, že to bylo pro vás přínosný, zábavný. A no, můžeme být v kontaktu. Stačí dát, víte co, nebudu vás o to nutit, když by se vám to líbilo, tak OK. Každopádně já vám děkuji za váš čas, bylo to fajn. Přínosné, doufám, i pro obě strany. Já jsem se to užil, tohoto natáčení mě velmi bavilo, takže já vám děkuji. Mějte se, čau.